O třech prokletých princeznách. Byl jednou jeden král a ten měl tři dcery a ty se celé dny procházely v zámeckých zahradách. Ten král byl totiž velký milovník všelijakých podivuhodných stromů a jeden z nich mu byl tak milý, že toho, který by z něj utrhnul jedno jediné jablko, proklel, aby se tento ocitnul rovných 100 sáhů pod zemí. Jabloň byla nejkrásnější na podzim. To byla její jablka rudá jako krev. Princezny se každý den běžely podívat, zda vítr některé z nich neschodil dolů. Ale to se ještě nikdy nestalo, strom stál vždy jablky obsypaný tak, že se jeho větve se pod tou tíhou ohýbaly až k zemi. Jednoho dne ta nejmladší už ten pohled nevydržela a sestrám řekla, náš otec nás příliš miluje na to, aby si nás přál mít 100 sáhů pod zemí. Myslím, že ta kletba platí jen pro cizí lidi. A než by jeden okem mrknul, přiskočila a hby tě utrhla jedno pěkně velké jablko, přihopkala k sestrám a řekla, jen ochutnejte, moje milé sestřičky, jak těživo jste nic tak dobrého nejedli. Tak si kousli i ty dvě a sotva tak učinili, propadli se pod zem tak hluboko, kde už žádný kohout nekokrhá. Tu bylo poledne, král scháněl dcery k obědu, ale ty nebyly k nalezení. Nechal prohledat celý zámek i zahrady, ale kde nic, tu nic. Z toho na něj padl velký smutek a soužení, a tak nechal po celé zemi rozhlásit, že postrádá své dcery a kdo mu je přivede, ten dostane jednu z nich za ženu. Tak se tenkrát vydala spousta mladých mužů do světa, neboť každý z nich chtěl některou princeznu za ženu, vždyť byly tak milé a velmi krásné. Do hledání se pustili také 3 myslivečtí mládenci a už světem bloudili celých 8 dní, když přišli k nějakému zámku, ve kterém byly nádherně zařízené komnaty a v sále prostřený stůl s výtečným jídlem, které bylo ještě tak teplé, že se z něj kouřilo, ale jinak uvnitř nenašli ani živáčka. Čekali ještě 30 minut, zda se někdo neobjeví, ty pokrmy na stole zůstávaly stále teplé a kouřilo se z nich, nakonec byli tak hladoví, že si sedli a vše snědli. Pak se umluvili, že v tom zámku zůstanou, jeden zůstane doma a druzí 2 budou zatím dál hledat princezny, měl o tom rozhodnout los. Jak pravili, tak udělali. A první los padnul na toho nejstaršího. Druhého dne se 2 vydali hledat princezny a ten nejstarší zůstal doma. Kolem oběda přišel nějaký pidimužík a prosil o kousek chleba. Mládenec mu uříznul krajíc, ale když mu ho chtěl podat, mužík ho nechal spadnout na zem a poprosil, zda byl tak dobrý a ten krajíc mu zvednul. Mládenec se ochotně sehnul a dostalo se mu odměny. Kde se vzala, tu se vzala pořádná sukovice. Pidimužík jinocha popadl za vlasy a tou holí ho mlátil, až z toho pukalo srdce. Další den byl doma ten prostřední a tomu se nevedlo lépe. Když se vrátili večer domů, ten nejstarší se ho ptal, nu, jak se ti vedlo? Bídně, prach bídně. A pak si vyprávěli o svém bytí, ale tomu nejmladšímu, kterého nesnášeli a mezi sebou muláli do hlubců, neřekli ani slovo. Když si 3. den pidimužík přál chleba od toho nejmladšího, ten mu ho také ochotně podal, ale když pak viděl to boha prázdné pidimužíkovo nakládání s chlebem, měl k vzteku jen 2 slepičí kroky. Jakmile ho mužík požádal, zda by mu chleba podal, tu na něj zhurta spustil, cože? To si ho nemůžeš podat sám. Když ti nestojí boží dárek za tu námahu,
aby ses kvůli němu sehnul, pak nejsi ani hoden, abys ho jedl. To mužíka velmi rozlobilo, dupal nožkou a přikazoval, ale to byly z Rofínka ty dva slepičí kroky. Mládenec nelenil, přiskočil, pidi mužíka popadnul a pořádně ho zmáčknul. Ten se měl k jekotu a vřískání, přestaň. Přestaň. Pusť mě. Já ti řeknu, kde jsou princezny. To byla jiná. Mládenec přestal s bitím a mužík vyprávěl, že je podzemní skřítek, kterých tu žijí tisíce, a teď mu ukáže, kde najde princezny. Zavedl ho k jedné hluboké studni, ve které ale nebyla voda, a řekl, že ví, že ti dva druzí myslivečtí mládenci to s ním nemyslí dobře, a pokud chce princezny osvobodit, měl by to udělat úplně sám. Ti dva druzí by rádi princezny vysvobodili, ale když uvidí, co by je čekalo, určitě to vzdají. Člověk si totiž musí vzít lovecký tesák a zvoneček a nasednout do toho velkého koše a nechat se spustit dolů. Dole jsou tři komnaty a v každé sedí jedna princezna a výská vícehlavého draka, kterému je třeba useknout všechny hlavy. Jakmile to pidi mužík vypověděl, zmizel. Večer přišli ti dva a ptali se, jak se mu vedlo. On řekl, že dobře, že široko daleko neviděl ani človíčka, až kolem poledne přišel nějaký pidi mužík a prosil o chleba, ale choval se k božímu daru tak neuctivě, že mu musel dát na pamětnou. A protože se mu takové nakázání zajídalo, vyzradil mu za to, že ho pustí, kde jsou princezny. To bylo těm dvěma věru k vsteku, až zlostí a závistí zežloutly a zezelenaly, ale ráno šli ke studni s ním a losovali, kdo se nechá spustit dolů. Los padnul nejprve na toho nejstaršího. Vlezl si do koše, v ruce tesák a zvoneček a řekl, jakmile zazvoním, tak mě hned vytáhněte nahoru. Spustili ho malý kousek dolů a už zvonil, a tak ho vytáhnuli zase nahoru. Tak si do koše sednul ten prostřední, ale i tomu se vedlo stejně. Teprve ten nejmladší vydržel cestu až dolů. Když vystoupil z koše, uviděl trojí dveře a vydal se k těm prvním. Uvnitř hlasitě chrápal drak, a tak opatrně otevřel a seděla tam princezna, na klíně měla hlavu devítihlavého draka a výskala ji. Vytáhnul lovecký tesák a useknul drakovi hlavy. Princezna mu skočila kolem krku, objímala ho a líbala a na památku mu dala svoji zlatou brož. Ta druhá princezna výskala sedmihlavého draka, než ji vysvobodil. Ta nejmladší měla na klíně už jen čtyři dračí hlavy. Když vše skončilo, to bylo radosti, objímání a líbání. Potom myslivecký mládenec hlasitě zazvonil, aby ti nahoře slyšeli. Pak si princezny jedna po druhé sedly do koše a ti dva je vytáhli nahoru. Když přišla řada na toho nejmladšího, přišlo mu na mysl skřítkovo varování, že jeho kumpáni jsou falešní jako pětník. Vzal tedy velký balvan, který tu ležel na dně studny, a položil ho do koše. Když byl koš asi v polovině cesty nahoru, přeřízle i ti dva nahoře provaz a koš spadl dolů, kde se balvan rozpadnul na tisíc kousků. Teď nebylo pochyb o tom, že to má ten nejmladší za sebou a těm dvěma nic nebrání, aby se s princeznami vydali na zámek. Předtím jim ale nebohé dívky museli slíbit, že otci řeknou, že je osvobodili oni. To bylo jásotu na královském zámku, když se tam všichni objevili.
Mezitím ten nejmladší smutně chodil po komnatách a myslel na to, jak tu stejně bude muset umřít. Tu najednou uviděl na stěně flétnu a řekl si, proč tu vlastně visíš, když tady dole nikomu nemůžeš udělat radost. Prohlížel si také ty dračí hlavy a povzdechl si, vy mi taky nepomůžete. Tak tam stále bloumal sem a tam, až z toho byla podlaha celá vyleštěná. Najednou, kdo ví proč, přišel na myšlenku, že by si na tu flétnu mohl zahrát. Vzal ji ze stěny a zapískal. Světe, div se. Najednou se tu objevil houf skřítků a při každém dalším tónu přišel další. Hrál tak dlouho, dokud nebyl sál úplně plný. Skřítkové se ho ptali, co si přeje, a on jim řekl, že by byl rád zpět nahoře na zemi. Tak ho popadli, každý za jeden vlas, co jich na hlavě měl, a letěli s ním nahoru na zem. Sotva byl nahoře, šel rovnou na královský zámek, kde zrovna připravovali svatbu jedné princezny, a rovnou před krále. Když ho princezny tak znenadání uviděli, skáceli se jedna po druhé v mdlobách a král, který myslil, že jim chtěl ublížit, se rozhněval a nechal ho hned uvrhnout do vězení. Za nějakou chvíli se ale princezny probrali a hned se potom mládenci scháněli a krále úpěnlivě prosili, aby ho zase pustil. Tomu král moc nerozuměl, ale oni mu odvětili, že nic nesmějí říct. Král byl ale chytrý otec, a tak princeznám řekl, že jemu to sice povědět nesmějí, ale mohli by to říci třeba tomu krbu tam v rohu. A zatímco se princezny radili, že to by tedy mohli, vyšel z komnaty ven a tajně poslouchal a všechno slyšel. Pak to vzal král zkrátka, ti druzí dva myslivečtí mládenci místo na trůnu skončili na šibenici a tomu nejmladšímu dal za ženu svoji nejmladší dceru. Princeznička si na bále nazula skleněné střevíčky, ale na cestě zakopla o kámen, až vám to zabřinkalo a zacinkalo a se střevíčky byl amen, stejně jako s touto pohádkou. Doufáme, že jste si tuto pohádku užili, bylo nám potěšením. Sledujte nebo se přihlaste k odběru, abyste objevili naše nejnovější audioknihy.